Ahoj, já jsem Maka, vítejte jsem zkoušel u Robloxu s Vendou. Čus! A máme tady Murder Mystery. Jo. Viděli jste sami, jsem Innocent. Co je Venda? Já mám 3%, takže Maky hádej. Já měla taky 3%, takže budu doufat, že ne. Oh, Maky, ty tady máš nový coiny. Jo, fakt? Jo, takový vánoční. Jo, a jo, jsem za tebou. To je hustý. Hustý. A sice si myslím, že už asi, my jsme to už sice asi dlouho už nehráli, co? Moc ne, no, ale ještě koukám, on tady je event. Token Revo. Jo, ty sbíráš takový jako tokeny, tady to jsou teda ty coiny. No. A z toho... Murdr, čepice, Vidím ho. Má koníka. Světle modrej. A já jsem teďko získal Maky nějakýho novýho peta. Ano, a jde za mnou. Vendo, zachraň mě. A jak? Já nemám nic, já jsem Jsem ve slepý uličce. Hups. A někdo po něm střílí. Hups. Maky je ve slepé uličce. Jo, tamhle ten týpek po něm střílel. Tak jo. Se trefne s koník. Ščišmara, to je nemehlo. A kde seš ty, Maky? Dole, ve slepý uličce. Jo, dobře, pohodě. No, konečně. Super. No, já jsem ti chtěl ukázat, že mám beta a myslím, ty si ho můžeš taky vzít. Jo, tak se koukneme hned, až budeme v lobíčku. Ano. Takže hned teď. Vpravo dole nad levlama, Maky, máš Christmas. Ano. Tak nebo klikni ano. A tam máš token rewards, tak si můžeš vzít sněhuláka jako peta. Kde co mám? No, kde seš teďko? Jo, už to mám, sněhuláka, už to mám. Paráda. Ticho, dobře. Jsem trošku pomalejší lidi, dobře. Jo? Dobře, okej, v pohodě. Jsem trošku pomalejší. A za 600 těch penízků, co jsme sbírali, můžeš jít otevřít jako bednu. A už ho mám u sebe? Já ho mám, hele. A já ho chci taky. Tak si dej inventář. Mám. A tam dej dole pety a klikni na toho sněhuláka jenom. No, klikla jsem na něj. Tak a můžeš to zavřít. Teď a už ne, mám. Ty jsi to zavřela jinak. Jaha, tak ho nemám, tak ještě jedno. Můžeš i tady v tomhle hře to udělat. Klikla jsem na ní, mám ho, jsem šerif. A vole, oh, nová mapa. No, zrovna se teďka říkám. To je santovatá vesnička. Oho, oh, tady máš i nějaký jako kolej a vláček. Vláček? Jo. Hele, uděláš mi nám na dubereš? A co? Ty jsi Stan? Šerif? Jo. Prej, s šerif. Je to holka blondýna! Blondýna, jo. Blondýna! Je v té hlavní budově, ona mě viděla, ona mě viděla. V hlavní budově kde? Na hlavní budově, hlavním... To no. Je kde? Kde seš? Už vidím, mrtvá! O, paráda. Normálně jsme se málem minuli, že mě málem zabila. Dobrý. Tak super, Maky. Ale tuhle tu mapu bychom mohli mít ještě jednou, že bychom si jako prošli, takže... Demi. Byla dobrá, ale... Volit, já chci tuhle mapu znova. Mně se reálně fakt líbila, jako oh, byla i tady fajn. To je hezky udělaný. Jo, sice, do Vánoc. My jsme to asi fakt dlouho nehráli. Tak on byl vánoční event update, no takže jo, nehráli. A je to hezký, je sice trošku pozdě, ale je to hezký. Asi tak, přesně tak. A chci tu novou mapu. Factory? Není. Tady není, tak třeba banku. Tak dáme jedno. Banku. Ha. Zase budu šerif, teda doufám. Jak jako, že teda ne, nebudu šerif, klidu. A ten sněhulák je nějaký pomalej. Jo? Jasný. Ale hlavně, že se jmenuje Venda, to je hlavní. Ano, ano. Protože jsem ho nepřejmenovala. Ty jsi jako chtěla ho přejmenovat? No jasný. To jsi neměla říkat. Co seš? 8% Maky, ne. Já mám taky 8%. Innocent. Taky. No je naby. Jo, jak jako, že je naby, já že ti jej kecám? No jasný, já bych se ani nedivila. To musím vám říct, asi po dlouhý době hraju Roblox, trochu mě bolí oči. Bolí tě oči? Jo, trochu. Z Robloxu. Ježíš, má někdo tady poslouchá písničky, muté. Ha, lidi už vím, ne, četla jsem komentáře, tam bylo komentářů, jak můžu vypnout hudbu. Já vždycky na to zapomenu, kde se to dělá. Jak to často nevypínám, tak prostě to zapomenu, no. Já jsem to taky takhle měl vypnutý minule, no díky bohu za to. Já jsem si právě vypla jako úplně ty, protože zapomněla jsem. Ha. Nevadí. A je tady někdo v tom, v bance dole, až tě to někdo neotevřel. Do prčic teď už to někdo otvírá. Jo, jdu nahoru. Oh, teď jsem tady zašel do nějaký uličky, tady je milion penízků, tak to říkáte no, sebral. Ne, tady bylo taky hodně penízků. A my zmizeli, co? Jo. Ale mám jí 9, to je dobrý. Já mám 27. Oh.
Také dobré. Jdeme novou mapu. Novou mapu. Nová jo, mapa. Nová ano, mapa. Ano, já si chci projít v klidu, hezky, pomalu. Pomalu, viď. No jasný. Tady koukám, že ty jo, co to je? Co tam koukáš? Máme tady něco nového? Ha, nevím. Taky nevím. Mám málo penízků. Tak. Nová mapa není. N Studio, Office 2, tak všichni Office 2, dobře, tak dáme Office a snad na počtvrtý tam ji už budeme mít. A pak, ne. No, je to dost možný, ale jako zatím se to střídá, takže aspoň by tam byla ta možnost. Já tě tohle chápu, pěkně debilní stromeček, na něj nemůžeš skákat. Jsem chtěla udělat fotku. Tu špičku nahoře. Fotku si chtěla udělat, já bych. Ne, to ne, ale chtěla jsem by udělat špitku. Špitku? Chceš udělat fotku se mnou? Ne. Proč chtěla ne? Jsem si udělat chtěla jsem udělat na stromečku špičku. Jako ty chceš být ta korunka. No kolik? Jasný, ta špička nahoře. Nevím, jak se to jmenuje. Ale tak to by si to zhnusila, ne? Co? Já ho zabiju. Ne, no. Já bych byla tak krásná právě na tom stromečku. Jasně. To nejkrásnější, co tam by bylo. Aha. Václave. Aha. Já ho uškrtím, lidi. Pomoc. A teď najednou se z Maky stane murder. Jsi vocas. Ne, nestane, ale je divný, že ještě nic nedělalo. No, taky si říkám. Mně přijde, že to je tahle ta holka, jak je tady stojí a jak je sekla. Je možný, že bude zabugovaná, nebo bude zabugovaná. Protože tam nebo ona stojí jenom a nic. No. A nebo se murder stále ještě neprojevil. Jo, neprojevil, myslíš, jo? Takže jsi to ty. Maky, no. Ne, bacha, ta holka už začíná chodit. Už začala chodit. A jde za mnou a má nůž. Tak jako, super, no. Ne, ona jde za mnou. Vlastně Maky varovat dřív trošku. Do prčic. Mohla mě Maky. Jak jsem měla vědět, že jdeš prostě tam hned? No, měla. Ale nechci si udělat fotku u stromku? Jo, můžeme si udělat fotku u stromku. Tak jo. Já si udělám taky. Dobře, musíš se vždycky tak hejbat. Já jsem chtěl říct to samý, že nechápu, proč se furt hejbe. Tak budeme čekat na tu svoji jako mapu novou. Jo. Špatná. A vyhráli jsme. Jo, máme, jdem sem. Chci jo. Novou mapu. Workshop. To je workshop, jo, hustý. Se jmenuje. A teďka to bude úplně jiná mapa. Ne, bude to ta, co jsme hráli. Jiná mapa. A mně se líbilo, jak tam jdeš takhle tím jako vláčkem, nebo po těch kolejích. To bylo dobrý. To ani nevím, že tam něco takového bylo. No já jsem tam tudy právě že šla. Já jsem byl celou dobu jako v tom začátku, no. Teď jsem zase taky na začátku, v té největší budově, no. Jo tak, já nevím, kde je ta největší budova. Ale furt říkám největší budova, říkám. Ale jo, tady to je zavřený, místnost. Hele, tady je ani malý skřítek. Fakt? Jo. Vendo, budeš zase návnada? Maky, pojď sem. Stoupni si sem takhle. Ne, nestoupnu si tam. Hele, proč tam jsem já? Stoupni si tam, prosím. Nebo ne. Tak koukej na toho kluka, no. Jaha, hele, proč jsem tady já na té fotce? Kde? Tady. Tam jsem já. Aha, tak každý se tam vidí sebe. Elf of the year. Já jsem elf of the year. A uděláš mi návnadu? Ne. Proč ne? Já nechci. Někdo tady zabíjel. Támhle někdo zabíjel. Já jsem utíkal tam po těch kolejích. Jo, támhle ten to je. Tam, kde jsi ty koleje, tak tam těch penízků je zase. Do prčice, já to nestihla. Vendo, vem si zbraň. A kde je? Tam jsem, jak jsem šla dolů směrem. Jo. A je to kluk s modrýma botama. Jo. Jo, ty jsi úplně zase někde jinde. No já tam musím dojít teprve. Tady jsem začínala já předtím. Jo? A? Jo, tak holčina zabila, super. Nestihl jsem to, no, mám 21 penízků. Já to nestihl, je tady, haha, vidíte to tady, to je dobrý. No. Pohodně baky. No jasný. Zahrajem si ještě jednu hru. Jo! A jakou bysme si dali? Hele, nevím, co tam bude. Dobrý den. Mohla by tam být zase ta nová. Já ti skočím na hlavu. Neskočíš mi na hlavu, já ti uteču. Vybírej mapu.
Není furt žádná, to taký nemůžu. Taký vybír, jo. Teď až workshop. Jak jako, že jdou ostatní někam jinam. Asi tak. Dobrý, takže naše mapa opět vyhrála. Naše, no, to. Spíše ta nová. A chci si konečně projít normálně. No, mohli bychom to nějak projít, no, tak spavneme se třeba vedle sebe? Spíš ne, já jsem nahoře. Já jsem jinosem zase. A když spadnu do té díry, co se stane? No počkej. Stopni, nic se nestane, fakt. Já ti to zapnu, ahoj. Jo, hustý, to sláva, je dobrý. To je náhodou dobrý, taková skraťka jakože. Jo no, maky, když... Hele, tady to je s těma kolejema. Jo jo, tady jsem právě byl, no. A tudy jdeš, tudy jdeš. Tam jsem nebyl, počkej, co to tady máš? Maky. No. Oh. Hustý, co? Ale ještě tady jedna cesta, jsem ještě šla jinou. Nebo šla jsem dál, ale už nevím, kde to bylo. Jakou? Nevím. Právě, že nevím, že jo. Penízky, penízky. Je to kluk, co má srdce na to na zádech. Je takovej šedivej boblek. Ano, vidím tamhle tu holku, no jak je mrtvá. No. Stromečky, teda červený penízky. Takový věci má na sobě, má překrytej obličej. Překrytej obličej. Jo, už tam zabijí u těch dárků. Jo, tamhle ten, jak nějaký padouch vypadá. Jo, a já jsem našel schovku, Maky. Jo, pustý, tak já tam hned dojdu. On mě nevidí. Až tam nebude teda. On mě fakt neviděl. Kde zabijí? Fuh, v té hlavní místnosti. Jo, vidím. A kde jsi byl? Teď jsem v hlavní místnosti. No, vím, že jsi v hlavní místnosti. A jde za tebou. Maky, zab ho. A já nemám pistol. To jsi neřekla. Ale já jsem neříkala, že jsem šerif. Sakra, tak máš být vždycky, ne? Jo, tady je. Pustý. Kde? No ta místnost. Takhle, já myslím, ta schovka. No vždyť jo, ta schovka, tu jsem našla. Cože? Ha, ha, ha. A teďka se mi nechce vylízat, když tam je on. Sakra, to přeskočil. On je furt v té místnosti. Jo. Tak nevylízám. Teďka hraju na sraba. Maky hraje vždycky na sraba. Co kecáš? Co? A ty jsi šerif? Ne, nejsi šerif vlastně. Nejsem šerif. Kurňa. Nepíše někdo do skupiny, kdo je šerif? Já nevím. Ne, nikdo. Šerif. Furt jste v té místnosti? Já teď nevím, já jsem útek nějak, ale já furt si říkám, že kdo je teda šerif, tam jsou dva lidi ještě. Já se nemůžu víc jako... Jo, vidím Vendu tamhle. Tak už vylez, Maky, no. Co když tam je? Vylez. Jo, byla jsi tam, přesně jak byla já. Byla jsem tam. O, tady je penízku. A nemohl ho třeba už zabít. Ne, tady, hele. Ale ne, já jsem myslela jako ten šerif. Už mě nějaký zabil, hajzle jeden. Ach jo. Jak jako ach jo? No ach jo. Jdu dolů, utíkám. Já nevím jako jestli jedno, ten kluk, tam je. Hele, vy jste ve čtyřech. Tady taky schovka. A prostě já nevím jestli někdo z nich je teda šerif nebo není, ale prostě já nevím proč to nehrál normálně. A my jako někde kempěj? Jo, tady kempí jeden. No. Viktory, tak vlastně jo, na čas jsme vyhráli. Aha, tak to se máte. Aspoň něco. Jo, tudy se dá jít. Už jsem našla tu druhou kolej. Aspoň něco. Kdyby tě to zajímalo. Ok, lidi, tady to ukončíme. Určitě napište, jestli jste to hráli, je to fakt dobrá mapa. A napište názor. A uvidíme se u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.